Zdravím lidi, vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, jak funguje škytavka. A samozřejmě tohle téma dělám, protože vás spoustu to zajímalo. Hlavně lidi na akcích za mnou chodí a říkají mi, hej Martine, mohl bys nám vysvětlit, jak funguje škytavka? A já jim většinou říkám, takže z tohoto jsem si musel teda nastudovat. Tak, jak jistě víte, tak dýchání nám pomáhá bránit se. No a pomáhá nám tím způsobem, že vlastně když se zatne tenhle ten sval, tak to znamená, že vlastně se rozšíří místo, kam můžou expandovat vlastně naše plíce. Což znamená, že naše plíce natáhnou vzduch dovnitř. Když povolí tenhle ten sval, no tak v tu chvíli vlastně se rozšíří bránice, což znamená, že zatlačí na plíce, no a plíce tedy vydechnou vzduch. Ovšem, problém spočívá v tom, že občas tyhle ty nervy, které ovládají bránici, se můžou trochu podráždit. A nebo vlastně i něco v našem mozku se může krapet podráždit, což znamená to, že bránice se najednou začne vztahovat hodně rychle. Víceméně strašně rychle se zapne, což znamená, že nám do plic přijde velké množství vzduchu. Ovšem ve chvíli, kdy se nám žene velké množství vzduchu hrtanem, no tak se zapne hrtanová příklopka. Proto vlastně škytnutí zní tak, jak zní. Zní jako hodně prudkej nádech a potom rychlé zaražení. No a popravdě vlastně tohle je celé, jak vlastně škytavka funguje. Je to ten prudký nádech, který je způsoben prudkým zatnutím bránice, no a potom vlastně uzavřením hrtanové příklopky. Pak je ale otázka, co může způsobit škytavku. Podle všeho jsou zatím dva hlavní důvody. Rychlá konzumace jídla, no a rychlá konzumace nápojů. Škytavka může být občas způsobená i psychicky, takže určitým způsobem může pomoct to, že přestanete vlastně myslet na škytavku. No a když na ní přestanete myslet, což uznávám je velice těžké, když škytáte, tak může přestat. Z tohoto důvodu je jeden z nabízených léků na škytavku ten, že vás někdo vyděsí. Protože pokud vás někdo vyděsí, tak přestanete myslet na škytavku, přestanete mít škytavku. Ovšem tohle řešení by pravděpodobně nefungovalo, pokud by šlo o opravdu nějaké podráždění nervů, které ovlivňují vlastně stahování bránice. Stejným způsobem vlastně můžeme hovořit o většině dalších léků na škytavku. Ovšem pokud škytání trvá více než 5 týdnů a vy jste se nezabili, protože popravdě 5 týdnů škytání bych osobně asi nikdy nevydržel, tak je dobrý důvod navštívit doktora, který vám může předepsat vlastně sedativa, aby uklidnil vaší bránici. Takže to je asi tak všechno, pokud jste se naučili něco nového, tak prosím sdílejte tohle video, zároveň mě můžete navrhovat témata na další videa v komentářích. Zatím se mějte a čau.